Čus, je Šivedejka, dneska do Šivedejka jsem se z dalšího City Livingu s Maki. Čusí. A Maki máme tady přímo před baráčkem hezky, ten hezky čeká na mě. Nebo, ano, ano. Maki? No, co? Co je sakra tohle? Já jsem tady tak trochu zarovnávala náš chodníček a nějak jsem nedomyslela, že ono to jako spadlo. Jo, a nechci jasně. To zničit, protože se bojím, že to pak nebudu mít. Ale stačí si to removal tool. Jo, dobře. No, a... já ho nemám, víš. Aha, dobře, takže... Já jsem přece umřela totiž. Jasně. Já jsem mám creative, hodíme tam blok a... Tada. Super. Já totiž mám všechny ostatní, ty jsem si teda jako vzala, ale to ten koš mě nenapad. Já bych chtěl dál, já bych chtěl givnu, ale bohužel to nejde. No nevadí. Tak či tak lidi, dneska lidi, máme v plánu docela jednu zajímavou věc. Protože dneska už nebudeme teda vůbec nic dělat, co se týče žádný jako práce, tak to nic takového dělat nebudeme, protože všechny práce jsme si už vyzkoušeli, tak dneska si pořídíme konečně nějakýho mazlíčka do našeho krásného baráku, protože jsme říkali s Makinou, že ten barák už je celkem docela dost hezky vybavený, viď? Jo, jo, teda jediné, co nás mrzí, tak je ten obývací pokoj. No, no ten je teda fakt jako retardovaný, co si budeme, jako když tam prostě máš takhle tu, no, no tu televizi. To pak jako nějak hezky upravíme. Teda ale ten barák je taky tak hezký. Je, no. No, tak či tak, ještě tady nějaký věci bychom mohli dát samozřejmě sem do těch nějakých místností, ale to ještě nějak potom pořešíme, ale hlavně chci dneska udělat ty mazlíčky, protože já jsem koukal, že tam dokonce můžeme si koupit pejska, kočičku a je to štěňátku a takhle. A dokonce si můžeme koupit i rybičky, celý obří akvárko, což bude fakt skvělý, já se to těším. Jinak, Maki, kam jsi šla? Já tady prošmejduješ, no. Ano, jsem v tom druhém baráku. Jo, takhle, prohledáváš to tam, jasně. Ten je jako fakt luxusní, měli jsme jít do tohohle. Nevadí, a tady ten jsme si chtěli spíš jako předělat, že jo? Protože tady to ten nějak jako opravovat nemůžeš. No to ne, no. No. Takže takhle, kouknu se teda na ty zvířátka a pokud si doděláme tadyhle ten samozřejmě ten náš barák. A vlastně je to dneska poslední díl z jedné minisérie, protože už vlastně tady nemáme jinak co dělat. Takže asi tak, doufám, že vám bude líbit, pokud máte like. A my se jdeme teda pomalu, jestli teda dostat k těm zvířátkům, jenom to bude trošičku asi chvilku trvat, protože znáte to, tady fakt jsou ty dálky fakt jako hodně velký a já jsem zapomněl sem vzít helikoptéru. OK, už jsme teda celkem docela dost blízko tamhle veterinární stanici, ale já jsem ještě Maki nechtěl ukázat tohle ten barák. Maki, koukej na tenhle ten barák. Nechtěla jsi si spíš tahle to třeba zrekonstruovat? Ty vojo, no tak to ani omylem. To by bylo nahodně dlouho, viď? Si vem, že ani nevíme, kde se dají kupovat všechny bloky, střecha a tak. To by bylo strašně dlouho, dokonce je to... máš ale sklep. Jo, aha, ale navíc je to malinký, takže jako v podstatě bys si mohl vytvořit z toho vilu, ale strašně dlouho by to trvalo. S tím bych se asi nechtěla srát. No jasně. Ale tak či tak to vidím, že teda pojďme se teda vydat tady na tuhle tu krásnou veterinární stanici, tady to mám tím směrem. Aha. A proč mě řešil, že jsem tady slyšel nějakýho hada? Ale helikoptéra. Jo, tu si když tak můžeme potom využít, aby jsme nemuseli furt dostat chodit po svých. No a tady máme teda takovouhle krásný obchod. Bambus! Vidíš to? To hada Šuč tam. Na ty zuby. Ten had je dobrý, no. Ten je dobrý. A to není všechno. Máš tady třeba takhle i boudu pro psa, takovýhle akvárko. Kde počkej, koukej se tady na tu mušli. Ona ta mušle se otevře, Maki. Jo, koukej, hele. Já jsem to viděla. Neviděla. Ten pes je divnej. Má takový jako sprsklou tu hlavu. No jasně, to jsou ještě ňátka. Co má do hezký. Tohle taky. Ano, pardon, on měl otevřené dveře. No nevadí, hele, a koukej, hele, varan. Ježiš, furt lezeš před můj ksih. Sorry. Jinak tady máš číču, kočičku další a další kočičku. Je tohle vypadá jak liška. A jo, pravda. Maki, jinak ale ten varan vypadá velmi dobře, co myslíš? Vypadá fakt divně. No, a co si teda koupíme? Co bys chtěla? A kde se to kupuje? Tady máš vždycky nějakýho obchodníka. Vypadá to, že tohoto jsou jakoby, že tam můžeš kupovat kočky. Šmat, co tady sakra bylo. Tady máme teda nějakýho týpka Pet Vendor, jo? Tak já taky jdu k němu. Můžeš koupit teda pejska, kočičku, akvárium, hada, leguána. Tak on to není varan, ale leguán. A nebo tarantuly. Kde je tarantula? To jsme tady nikde neviděli. Jo, to je tady, hele. Takže kupuju. Kupuju. Já chci samozřejmě akvárko potom koupit nějaký hezký velký. To bude fakt pěkný. Sorry, tohoto. Tak to si ještě musím upravit prachy, ty jo. Já koupím teda akvárko, jo. Koupím psa nebo kočku. Já koupím teda large akvárium. Já potřebuji... Aha, no takže to asi nekoupím, ale. Ty krásno. Já ti to koupím. Chceš velký akvárko? Jo, to vypadá fakt skvěle. Dobře, takže
tohle to kupujeme. O, super. Tohle to. Jsem zvědavý, co všechno nakoupí. Tohle. A dokonce nějaký ty hračky pro psa potom můžeme koupit. Tohle. Máme tady třeba i tohle tu pískací, tu slepici. Jo, jo. Tu bych třeba bral. Teď už jdu na to. A i boudu pro psa bych vzal. Tohle kupujem, tohle kupujem. Všechno nakupuje všechno možný. Já jsem fakt strašně zvědavý, co ta Makira tam teďko nakupuje všechno. Tak jo, asi mám. Dobře, já jsem slyšel jenom cinkání peněz, no. Psa si spavneme až doma, ne? No jasný. Dobře, tak jo, tak se jdem teda vrhnout zpátky. Jinak by the way máte tady zároveň i teda rybičky možnost... Rybičky jsem nekupovala, jo. Rybičky? No. A díky zrovna jsem říkal, že je chci. Ty nechceš? No akvárium. No akvárko mám, ale... Jo, tak to tam jsou automaticky, to jo, je v pohodě. Jo, dobrý. Dobře, tak ještě kup nějaký pamlsky, jinak máte tady možnost si koupit dokonce i koně a mít to tady ve stájích, což je docela taky zajímavý, pokud máte rádi koně, tak tady můžete mít třeba, máte volný stáje a můžete si koupit koně za, no docela dost drahé teda, no. Takže to bych asi nekupoval. Dobré, tak jo, nakup teda ty věci a já jdu teda už pomalu jistě teda startovat helikoptéru. Jo. Ať si teda vydáme domů a nějak tam toho pejska s ostatníma různýma dalšíma zvířátkama nějak to tam teda dáme. OK, čekám. Nemůžu, počkej, musím to obejít, jo? Dobře, obejdi to. Jsem a tu. Jedem tam. Tyhle maky, když to tak vezmeme, tak v podstatě jeden by řekl, že v podstatě si teďko žijeme fakt jako na vysoký noze, když máme svůj vlastní helikoptéru. No, to je pravda. Takže já jsem spokojený, že máme jako helikoptéru. Maky, shift. Dobrý. Tak jo, tak kam dáme teda boudu pro psa? Nechceš třeba někam ven? Třeba sem, tady by se možná hodila, hele. Oh, a jakou dáme barvu? Počkej. To asi to je jedno. Style? Já bych chtěl do klasickou červenou. Oh, miska. Misku můžeš taky měnit barvu. Oh, to je super. Je, yeah. A počkej, tak nemůžu měnit barvu. To bylo docela vtipný, co si budem, když bychom najednou tady začali mohli měnit i toho psa. Ale ten pes je za tebou. Hele, on je za tebou. To je pro... Sakra, já jsem tam chtěla dát kočičí, no to je jedno. Ty jsi koupila kočičí. Dobrý. Počkej, nechci mi říkat, ale ten pes tím maky zdrhá. Pojďme, on se vrátí. Dobře, no. Máme teda i kočku, koukám, takže vtipný, docela. A co dál? Jo, kam dáme akvárko? Akvárko ti dá... Možná sem? No tak vysmahni, ne. Jo, ha, ono je fakt velký. Zajímavý místo, kam jsi to dala? No, já to dávala sem. Aha. Ale tady se to asi sem nevešlo, víš? Aha. Dobře. Takže můžeš si to přemístit. Ale mám tady ještě pro tebe něco. Co máš ještě? Pavouka, viď? Čekaj, to je jasný, já to úplně vidím. Proč ho dáváš do kuchyně? No, když budeš vařit, tak bude furt u tebe. Nebo to je takový to jakože příprava na to, že bysmem toho pavouka dal na pánev. No, to určitě. To by možná šlo. No, nevadí. OK, takže vlastně máme konečně i zvířátka. Koukám, že Číča teda už to tady oblíží, teda všude možně, asi kde se usalaší. Počkej, kde je ten pes? No, kam ti zmizel? Ty ho máš na starosti, ne? Tak já tam vidět. Maky. Ty bego, nech toho, jak tam vidět, kam šel ten pes. Já to taky nevím. Tady je. Možná by to bylo dobrý, možná mu dát kost. No, vždyť už jí tady má. Ale jakože, aby to, aby že ho nějaký divný, neposlouchat si, co já s tím mám jako dělat? Jak jako? Já, dobře, no. To je fakt divný, máme teda fakt nějakého divného pejska, no. OK, takže psa bychom teda měli vyřešený, jo, a pojďme teda sem brknout ještě teda na ten obývák, abychom to teda taky nějak jako pořešili, protože ten obývák už by měl teda být nějak vyřešený tady hezky. Já jsem říkal Makině, že nejlépe, co si myslím, že by bylo, že kdybychom dali tohleto sem... Chceš být jak tarantule jí? Počkej, to tam žere. No. Ukáž, co tam děláš s tou tarantulí, ukáž. No. Čum. Ukáž. Šmaria. Hustý co? To je divný. OK. Že bych teda tady tohle tu komodu, tak trošičku zasuneme dozadu. Já si vezmu tady ten move tool. Dáme to takhle hezky k té zdi. Díky. Jsem se takový ideál. Aha. Stoleček, ten bych nechal asi tady hezky... Jo. No jak zabugovalo. Dobře. A tuhle tu televizi jsem říkal Makině, že nejlepší by podle mě bylo, kdyby jsme tohoto dali asi, počkej, já to dám asi ještě znova, protože má taková přetočená teďko, takhle. Protože jako je v podstatě tady to nemůžeme nijak dát na žádný ten stoleček, tak prostě je to taková asi jediná šance, jak to někam dát. Ale změníme tam teda samozřejmě, co bychom na té televizi jako na to koukali. Samozřejmě, jo, Makině tam zvoní mobil, skvělý. Sorry. A myslím si, že jako ideální věc do obýváku je to, že vlastně máte televizi, obří televizi a koukáte jakoby do krbu. Co myslíš, Maky? Vypadá to velmi romanticky. Je, jako, sorry, to je taková ta sranda, prostě když nemáte krb a chcete mít krb, tak si zapnete v televizi program, kde pouštějí krb. No, OK, takže asi tak, vlastně máme teda vybavený celý obývák, parádička, vlastně máme vybavený úplně kompletně všechny místnosti, asi, protože tady to máme taky vybavený,
Tady vlastně nemáme nic, ale jsme říkali, že vlastně asi sem jako nic dávat nebudem, maximálně nějaký kytky by se sem hodili. Jo, to akvárko. Já jsem nejvíc pyšná na ty koupelny a na můj pokojíček. Dobře. Tak. A kuchyň, ta by taky šla. To je hlavní, Maky, to je hlavní. Počkej, já přemýšlím, tohle teda doháj, aby se to sem teda vešlo konečně. Já mám prostě boží pokoj. Co s tím akvárkem je? Je, Číčo, ty jsi přišla za mnou. Maky, to akvárko je retardovaný. No je. Ale ne, teď se tam dalo. Tak ho tam vždycky dám tam, kam teda věrně asi ty klikneš, no. Jinak můžu ho nějak otočit. Jo, takhle to můžu otočit. Jinak ta Číča teda chodí za tebou už, jo? Jo, je u mě. Tak paráda. Jinak můžu změnit akvárko, jak bude vypadat? Já můžu změnit v akvárku ryby, jak vypadají. O, ty jsou hezký. To nechám. OK, takže asi tak, ještě vidět, dokonce máme i hvězdici. No to v tom akvárku, to jsem si teďko všimnul až teď. To má přilepenou na tom skle, zajímavý. Tak či tak lidi, asi to dneska ukončíme. Toto už byl takový kratší díl, kde vlastně jsme se jim takhle dodělali nějaký věci a máme kompletně celý hotový barák, což je hlavní. A my se uvidíme někdy příště s nějaký další miniserie, tady krásně s Makinou. Pes nám zmizel. To už je normální v pohodě. A uvidíme se příště, zatím. Čus. Čus.